Stojíme před vchodem k dílu Stanislava Zipeho, které je nazváno prostě Spirála. Je to dílo, které pochází z roku 1969 a pro tehdejší vývoj českého progresivního umění má mimořádný význam, protože s odstupem let víme, že to byla vlastně jedna z vůbec prvních českých instalací v poválečném československém umění. Ta práce má svoji samozřejmě dlouhou historii, dlouho ležela v autorovém ateliéru. Poprvé byla znovu od toho roku 1969 vystavená až v roce 1963 na vynikající výstavě Poezie racionality, kterou připravil Josef Hlaváček. A vzhledem k tomu, že jsme tehdy tu práci měli možnost vidět, tak se nám ji podařilo získat. Po jejím získání Spirála visela několik let jako zápůjčka v expozici Národní galerii a nyní vlastně mají olomoučtí diváci poprvé možnost se s ní setkat.